hesenském Dýburku, partnerském městě Mladé Boleslavi, se konal tradiční masopustní karneval Fasnacht. Zúčastnila se jí také delegace vedení města Mladá Boleslav a členů komise pro spolupráci mezi partnerskými městy. Dýburk máme jako partnerské město už téměř 30 let, takže většinou navštěvujeme Dýburk dvakrát ročně na Fasnacht a na Martinsmarkt a většinou dohadujeme nějakou vzájemnou spolupráci na polikulturním hlavně, takže tuto návštěvu nás vlastně čeká jednání o tom, že z Mladé Boleslavy v průběhu letošního roku přijedou do Dýburku zpěváci a zároveň jednáme o výstavě boleslavských umělců tady v Dýburku. Karneval Fasnacht začal v sobotu, trvá 4 dny a vrcholí v úterý velkým průvodem masek. Vrcholem je také příjezd páru prince a princezny, kteří celému karnevalu kralují. Do průvodu městem se zapojila i skupina z Mladé Boleslavy. Tu zorganizoval Mladoboleslavský dům dětí a mládeže. Ten program je jako každý rok velmi bohatý, trvá vlastně od soboty až do úterního velkého průvodu a většinou to jsou jednání u pracovní obědy nebo pracovní večeře. Právě s, jak už se starostou Dýburku nebo s komisí pro spolupráci s partnerskými městy, kde se právě řeší ty pracovní věci a různé výměny. Fasnacht v Dýburku je minulostí. Komise pro spolupráci mezi partnerskými městy nyní připravuje jarní výjezd do slovenského Pezinku, kde je po změně vedení města třeba stanovit nová témata spolupráce mezi Pezinkem a Mladou Boleslaví. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.